Otevři dveře. Tak, tady tu no, budu se vás zatýkat, jo? Kdybyste teď utekla ve skrnutí pás, máte... Oni tlačí ten pás. Ano, kvůli tomu, tady tu no, zem. To nejde, tam nejde tu nohu, vstříče. Ale teď to, tady, tam zem tu no, tady toto. A zepřeme se do sedadla, zepřeme se nahoru, do sedadla. A tady s tohle rukou se odpásáme. Přitom se zepřeme. Jo? A teď už jakýmkoliv způsobem z toho vozidla vylezeme. Jakoukoliv způsobem.